Já zkusím tu Tomášovu díru. Ok. Pr Tomášovu díru. Tomášovu díru. To je pizera. Až teď jsem si uvědomil, jak to jsi ne, já jsem pokud najfnout! Sorry, kam to se? Dobře no. Dobře. To je fleší, to je od... Oh! Vogo, on dostal... Dostal kamer... one tap, ne? One tap? No, jako čtyř tap, ale. Čtyř tap. Ondřej, já mám vážné podezření, že už trochu jebe. Jak za to přišel, vole? Hoďte mi něco někdo, prosím, hoďte mi něco. Akačko mi hodili, hoďte mi něco někdo, jo, vole. Já chci zkusit tu díru, prosím. Na, tu máš také, vole. Jo, díky. To bude prdel, ty vole. Tu díru normálně, vole, rozšířím. Dost už, vole. Bacha, molotov zlý. Jo, pojď, prosím, prosím. Au, hej, smítnu. Ty jsi hitnul tou dírou. Oh, sorry, kámo, sorry. To Tomáševa díra bolí, vole. Tak ještě aby to nebolelo, že jo? Hej, hej, Ondřej, hej, hej, hoď mi zase negiv, zase vyzkouším tu Tomášovu díru. Nech to, vole. Kde jsi, ne? Ne, to je Tomáš, sorry. Hoď mi to, Tomáši, jsem za tebou. No, hoď mi nechal. To, dělej. Na tvář druhej, vole. Hej, oba dva vyzkoušíme tu díru, oka. Ryb, Tomášova díra, vole. Hej, vole, proč to flešuješ? Hej, můžeš mi to, proč to flešuješ, Ondřej? Ty jsi vážně idiot. Já nemám ty flash. Jsi idiot, vole. Já jsem neflešoval nic. Ne, vůbec. Flešoval jsem, neflešoval nic. Flešoval jsem jenom ty, Vojtěchu. Je až vzadu na midu jakoby. Co, já jsem ho dal přes flash! Já jsem ho dal přes flash! 23 kilo, jo. Nejvíc, co jsem kdy dal. Dobrá hra. Reported běž GG jako. Tak ale kolik jsem těch děr dal, ty vogo? Asi tak 5, 6? Přes Tomášovu díru, že?